Počkaj. Věro, to je to štěně? To budeš mít pro mě. To je to štěně? No já jsem si říkala, že to není váš. Teď tam zase budu mít. To máme. Počkejem, Kelly. Oni budou možná víc než my. Já už, a tady jsem se má za holky. Paní Kolásová, vy mi nedáte košem.